Dobrý den, my jsme přišli reprezentovat fakultní základní školu Trtinova, která je vlastně vedle vedlejší budově. A budu se vám snažit představit vlastně, jak probíhalo naše nebo to, jak jsme pracovali na tomto projektu. Jak jenom krátké představení našeho týmu, tak já jsem teda Valentína Lasiu, dále Valerie Šuráňová a takže něco k tomu našemu poslání nebo cíli bylo vyspovídat pana Čverdu, kterého nám dnes sehnal pan ředitel a paní Eva Mikulášková a Zavona. A vlastně ještě zajímavé je, že od pana Čverdy máme relief v naší škole, takže tam je nějaká zajímavá spojitost. A jako další úkolem bylo zmapovat jeho život a jeho tvorbu. No a další úkolem teda bylo vytvořit nějakou reportáž, kterou jsme následně nahráli v Českém rozhlasu a posledním úkolem, která vám to tady přednesl. Takže pan Lumír Čmerda, narodil se v listopadu 1930 a původně studoval teologii. Já se tady bohužel nemohl věnovat, protože podmínkou maturitě bylo, že bude muset pracovat v uhelném dole v kabině. Poté, co se odvolal od služby, povinnou službu v dolech, se stává farářem a v roce 1963 odstupuje, protože byl velmi nepohodlný pro komunistický režim. Tento rok také se dostává do Parku kultury a oddechu v Ostravě a poté v roce 1967 má významnou výstavu Bonu a je oficiálně ve svazu umělců. O dva roky později, nebo v roce 1969, se přestěhuje do Prahy, následně umělcem na volné noze a od roku 2004 se vrací k farářování. Co tady pan Čverda všechno stihl ve shrnutí, co týče jeho uměleckého života, takže vytvořil před 40 plastik pro architekturu, převážně vlastně z dřeva. Potom ilustroval 17 knih, většinou teda s náboženskou tematikou. A pak dvě velká monumentální díla do obřadních síní. A také měl více jak 20 výstav v Evropě, například v Polsku, Německu nebo Itálii. Tady ještě probíhal rozhovor u nás vedle, jste viděli, že jsme tam vážně pana Čverdu měli a živo. Tak, tady jsme měli v rozhlase, naše pocity z toho byly, několikrát jsme to nahrávali, byli jsme velmi nervózní, ale nějak jsme to zvládli. Je dobrá zkušenost. Tady vidíte jednu z plastik, vidíte, že je přes celou stěnu, takže dala určitě velmi zabrat panu Čmerdovi. A tady další je amfora. Tak a na závěr bych ráda poděkovala našemu pamětníkovi Míru Čmerdovi, děkujeme moc. Praha 5 za to, že vlastně poskytli takovýhle úžasný prostory k uzavření této akce.